Karolínka podrží, tučňáčka, co? Jo, Karolínka podrží tučňáčka a teta se. A chceš to jako polívat ten balíček, jo? A teta se svíje. Až už to nejde dobře. Proto je zadělaný ještě, proto jsem ho nikdy rozdělovala a ne. Je to ten zadělaný. Bacha? To vůbec nešumí. To nešumí. Chceš? Není problém. Není problém. Můžeš umět, ale až na hodnou. Lucka bude zlítat. Tak počkej, tak do Olmíku dojede, to je v pohodě. No, tak aspoň. No. Tak to budeš umět. Super. Někdo ještě cvaknout. Nevidím, jdej na fotku. Ještě ten medvěd tam chybí. Pojď tam, pojď s vrtníkem. Tam taky medvěd. Když jsem moc velký na to. Já jsem tu nejmenší, tak co? Koupit jako přístroj, jestli tam jsme. To je můj kulatej ksichtem.